krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase líčení a tentokrát jsem použila teda všechny produkty, které mi poslal e-shop prodavamekosmetiku.cz, protože jsem je chtěla všechny vyzkoušet najednou. No a je to teda tady tahle ta krásná paletka od e-stylu, pak dveře. Řasy od Ardell, lepidlo od Dua a pak tady tu krásnou srdíčkovou tvářenku od Makeup Revolution nebo I Love Makeup, jak chcete. Je to fakt nádherný, všechno je krásné a chtěla jsem to vyzkoušet najednou. Hlavně na ty řasy jsem byla zvědavá. Vidíte, že jsou jako maximálně dramatický, že to není úplně na každodenní nošení, ale bych se vzít asi i na plus, protože jsou fakt hodně výrazný na mě. Kdo má velký oči, tak na těch to vynikne. Já nemám tak velký oči, takže na mě jsou moc veliký ty řasy a moc dlouhý. Víte, že jako jak moc vyčuhujou, jo. Ale je to prostě příjemná změna zase, vyzkoušela jsem zase něco novýho a na nějaký šílený líčení to bude určitě dobrý, tady ty řasy. No a pokud teda chcete vidět tohleto líčení, tak můžete koukat dál. Já začnu teda očima a začnu teda paletkou od Elfu, tady tou černou, tady tou celou pošmatlou. A tady si teda vezmu nějaký přechodový stín. Asi použiju nějaký hnědej, takže já začnu asi tady tímhletím, matným. A použiju teda štětec od Hakuro H77. A dám teda do záhybu. Dál si vezmu tady takovejhle ten oranžovo-hnědej, takovej skoro cihlovej. No, cihlovej. No je takový víc do oranžová, taková hnědo-oranžová zajímavá barva. A tu dám teda taky takhle do toho záhybu. Teď si vezmu hlavní produkt tohohle líčení a to teda paletku od e-style v odstínu 03 Gold Dreams. Fakt nádherná paletka. Už jsem zkoušela všechny stíny, až teda na ten oranžový, ten si schválím teda tady na tohle líčení. Je úplně ohromně nádherný a hrozně se těším, že ho teďka teda použiju. Vezmu se na to teda štětec, tady tenhle ten byl někdy v Marionette v časopisu, ale je dobrý, nanášení takových těch stínů, aby byly hodně pigmentovaný. A já teda, aby byl ještě pigmentovaný, tak pak tady tím fixačním sprayem přestříkám ten štětec, abych ten s tím vlastně zmokřila a líp se přichytil na to víčko. Takže on bude pigmentovaný už i tak asi dost, si myslím. Tak to zkusíme. Tak by to mohlo chytit dobře na to víčko. Aha. Ten stín je prostě nádherný. Ona ta kamera zase bude zkreslila, ale ve skutečnosti to vypadá úplně jinak. Je takový úplně, nevím, takhle vypadají naše rybičky ve zírku. Taková krásná oranžová, kalperleťová. Krásný. Já si zase vezmu trošku toho cihlového stínu na štětec od Hakuro H79. A maličko rozblendím ty hrany,
tam jsou krásné čistý přechody. No to zase zkreslujeme, on to vypadá, já nevím, protože to vždycky vypadá flekatě, přitom ve skutečnosti vůbec není. A já bych přidala trošičku něčeho tmavého na vnější koutky, tak použiju další stín tady z téhle paletky, a to teda tady tenhle ten hnědobronzovej a zase na stejný štětec a nanesu ho jen takhle do vnějšího koutku oka, aby jsme trošku prohloubili ten pohled, že ta oranžová tam moc svítí, tak aby to mělo trošku nějaký tvar, takže je to trošku lepší. Já se volím tady toho fleku, já jsem si barvila vlasy. Ono se to časem příští pobytí vymije. Vypadá to tak nějak divně. Tak. Dál teda linka, zase vezmu tady tyhle ty linky od Essence, moje oblíbený. A udělám asi klasickou linku, ale nic special asi dělat nebudu. Nakonec teda smysl, udělala jsem trošičku výraznější ty linky, protože k těm řasám se to bude prostě hodit. Tak, teď teda další hlavní hřeb, a to teda lepidlo Duo a k tomu teda řasy od Ardell, které jsou úplně mega výrazný a bojím se, že mi úplně nebudou slušet, že to bude hodně moc, ale zase strašně jsem chtěla vyzkoušet nějaký výraznější řasy, které budou kvalitní, než mnohem kvalitnější než ty, co beru obvykle od Vietnamců, tam už si koupat nikdy nebudu. A budu se držet těch stety. A hrozně jsem chtěla zkusit nějaký od Ardell a toho jsou teda jako docela krutý, takže uvidíme, jak se mi povedou nalepit a jak to bude vypadat hlavně. Takže lepidlo vypadá takhle. Vání tubička. Vypadám vyděšeně. Tak jsem. Protože tohle je jako mega. Tak trošku je ohnem. Se mi lepijou. Možná poprvé vidíte, jak si lepím řasy. Že vždycky jsem úplně mimo záběr, protože se takhle přiblížím. Ale... A je. Možná to bude zas. Takže nanesu si trošku toho lepidla teda. Dobře, tak to jsem vytlačila nějak jako moc. To jsem nechtěla. Že ono to furt nalezlo. Pak to vylezlo takhle moc. No krása, teď budu mít celý zapátlány. Ježiš, tohle budu smrdit teda. Tak. Schneme. Tak jo, jdeme na to. Ježkovi oči. S tímhle to bude možná lepší. Jsou teda nějak moc brutální. Já, ale to lepidlo je mnohem lepší než to, co mám z tety. Je takový víc lepkavý. Že ty řasy se mi normálně i v tom koutku dobře uchytily. Ty jo, to jsou pořádný smetáky, ty jo. Fajn, tyhle řasy pro mě asi nebudou úplně klapat, protože to je až jako moc. Ani moc nevypadají teda jako dobře. To je jako víc nepřirozený, už to asi být nemůže. Nevím, no. No ježišmarja, nebo pak radši. Třeba to bude ke zbytku, až budu mít hotový celý make-up, tak to bude vypadat třeba trochu líp, ale teď úplně spokojená nejsem, protože to už je strašně moc, to jsou takhle obrovský smetáky, to vidíte úplně na bok. Tohle by se mi ani za brýle nevyšlo. Oni jsou, na pohled jsou pěkný, ale je to strašně obrovský, jo. No, kdyby byl decentnější, no, nejsou absolutně vůbec decentní, vidíte, kam až je mám, jo. Strašně moc.
No, zkusíme udělat zbytek make-upu, třeba pak, až budu mít hotový obočí a celý ty oči, tak to bude třeba vypadat líp. Nevím, ale s tím lepidlem jsem teda moc spokojená, to je úžasný. Z toho jsem nadšená, protože takhle mi žádný řasy nikdy nedrželi, kor takhle velký. Takže já se vezmu make-up Affiniton. Dneska už jsem ho dlouho neměla, ale bude asi hodně světlej. No, třeba ne. Ježiš, kolik jsem si ho dala. No tak, ať máme nepřirozený teda i make-up. Ať už je to teda takový slazený. Ne, nebude zase tak moc světlej. Dobře, je trochu světlej. To pak určitě doladíme bronzerem. Tak teď vezmu korektor 24-hour Perfect Stay od Asturu. Můj asi nejoblíbenější korektor. Teď ani nepoužívám. Pod oči si dám trošku pudru, ale nikam jinam asi ne, protože ten make-up je hodně matující a mám docela suchou pleť. Chci nechat takovou přirozeně lesklou. Já teď hlavně dodělám ten bronzer, protože vypadám jak smrt. Takže dneska si trošku dám hodně bronzeru. Použiju tady ten Sunny od toho NYC. Od toho. Asi lepší, už to má aspoň nějak. Já to v obočí musím dodělat, já bez toho prostě nevidím nikam. Použiju tady tenhle ten set o Brow Addict od Famous a namíchám si tady tenhle ten světlej s tím tmavým. Rozhodně lepší. To teda jako každopádně. Tak, doděláme ty oči a já si vezmu zase černý linky a ještě trošku přejedu tu linku, protože tam mám to lepidlo, který ale nádherně uschlo teda do průhledna, což se mi líbí. Myslím, já to lepidlo hodně. Tak, vezmu si černou tušku od Makeup Revolution. A jsou ty oči teda dramatický se vším všudy. Nanesu na waterline. No, už to k sobě trošku zapadá. Tak, vezmu si zase tady tuhletu hnědou a zkosený štíteček. A nanesu podél linie spodních řas. Teď vezmu tady tu světlejší, takovou šedohnědou a tady ten malý štěteček a rozblním tu spodní linku. Vezmu si tady ten zkosený štěteček a vezmu si tady tenhle ten nažloutlej stín na začátku a ten dám teda do vnitřního koutku oka, ať se dám to trošku rozjasní aspoň někde. No, trochu lepší. Tak a ještě řasenka na spodní řasy. Teďka tvářenka od Essence, tady to moje oblíbená růžičková. Trošku dodáme života. Teďka tady ten srdíčkový rozjasňovač je krásný a musím na tom tady ten zkusený štěteček. A nanesu na vršky lícních kostí. A takhle trošku. Když se usmíme, aby
to házel takhle, to je hrozně hezký, se to hrozně líbí. Tak a nakonec teda Arty. Já nic dramatického už rozhodně volit nebudu, to bych vypadala jak clown. Ne, že bych teďka už nevypadala. Ale ještě se to třeba dá. Vezmu si teda tady tuhletu moji nejmenší tušku od Zoevy. V odstínu roz... Ole, ole, ole. K tomu vždycky volím tady tu oblíbenou rtinku Avon Color Trend v odstínu Flirt Alert, moje nejoblíbenější. A přesto ještě lesk od Astoru. No a tohle je teda celý líčení. Ty řasy jsou na mě prostě strašně moc. Já nejsem zvyklá nosit takhle něco výraznýho a nevypadá to vůbec přirozeně. Podle mě už je to moc i na takovýto dramatický líčení. Jako na ples bych s nima taky asi jako nešla, protože mě tady se mi to nějak odchlíplo. Nějak blbě nalepilo. Ale jinak oni jsou jako hrozně pěkný, jo, ty řasy. To ukážu. Oni jsou hezký, jo. Ale prostě už strašně moc, já nemám tak obrovský oči, aby na mě vynikly, aby mi slušely. Takže oni mi dělají takový jako velký řasy a žádný oči. Moje oči v tomhle nejsou vidět. Protože mě totálně úplně zastřou, ale to lepidlo hodnotím teda na jedničku. Ty stíny jsou nádherný a hodí se mi dneska k tomu, k nechtu. Jinak zbytek asi dobrý. Miluju teďka, jsem se strašně zamilovala tady do toho srdíčkovýho rozjasňovače. Používám to každý den, vypadá to strašně hezky, vidíte, jak se to krásně prostě leskne přirozeně. Je to hrozně hezký a používám to fakt teďka na každou tvářenku, hrozně pěkný. Krása. Ty stíny teďka taky používám skoro pořád, protože jsou strašně hezký. Vidíte, ta paletka krásná. Barvičky úžasný, použitelný. Já myslím, že i ta oranžová se dá nosit na běžné nošení, jo, když to úplně nepřeženete. Jako s tímhle řasem určitě ne, jo. Jinak ta paletka má krásný odstíny. Fakt udělám na ně, když tak asi samostatnou recenzi takhle na... Nebo já ho spíš nafotím na blog, spíš. Že vidíte, že ty barvičky jsou krásně pigmentované všechny, co jsem použila, vidíte, že to fakt je vidět, ty barvičky vyniknou. Jsou taky krásně máslový a strašně hezky se s nima pracuje, jsou fakt nádherný. Lepidlo taky hodnotím úplně skvěle, krásně drží. Cudra, jak to odtrhnu pak ty řasy. Ale myslím, že právě, že drží mě to vždycky na každém konci odchlipovat, tady jsem je blbě nalepila, jinak drží, jo, já jsem to nalepila. Vidíte, moc vysoko, měla jsem to víc dolů. Ale ty řasy jsou krásný, ale prostě mě neslušej, jo. Možná bych si pak pořídila nějaký, co jsou méně takhle dramatický a budu maximálně spokojená. No, tohle video bude strašně dlouhý, já se omlouvám, ale potřeba jsem sdělit svoje dojmy z těch produktů. No, tohle už je teda konec videa, já doufám, že se vám líčení líbilo, že ho třeba vyzkoušíte, pokud máte tuhle paletku. Já jsem v žádný paletce neviděla takovýhle krásný odstín, tý oranžový, takže... Ale já myslím, že tahle paletka fakt stojí za koupě, je nádherná. Jsem z ní úplně unešená. No, takže mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!